Ahoj všichni, já vás tady vítám na našem dnešním webináři k CO2 Lize. Moje jméno je Hanka a já tady budu dneska v takové roli technické podpory. Sedím u Noťasu a sleduju chat s vámi. Ti, kdo nejste dneska připojení, tak vlastně pro ty pořizujeme záznam z tohoto vysílání. A vy, kdo jste připojení, tak se nás můžete v průběhu vysílání ptát. Buď to přímo v chatu, který většině doufám funguje, ozývali jste se, že je to v pořádku, a nebo nám můžete napsat e-mail a my vám buď to v průběhu, anebo potom po skončení toho vysílání na ty maily odpovíme. To, jak se přihlašovat, pokud jste přišli teprve teď, tak máte popsané vedle toho přenosu. A já už nebudu dlouze mluvit, protože jsou tady na vás nachystaní mý kolegové, kteří jsou v CO2 Lize povolanější a kterým já teď předávám slovo. Ahoj, já jsem Bára. Po celou dobu soutěže s váma budu v kontaktu přes e-maily a taky vaše výsledky budu hodnotit. Na to se moc těším. Ahoj, já jsem Ivona. Pracuji pro Veroniku v Brně i tady v Hostětíně. A zabývám se ochranou klimatu už velice dlouho. Ahoj, já jsem Karla, podílela jsem se na přípravě této soutěže a povím vám, jak soutěž bude probíhat. Ahoj, já jsem Ice a budu pro vás vymýšlet úkoly. A zrovna na mě padla i milá povinnost vám trošičku představit naší soutěž. Vy už jste do ní přihlášení, takže většinu věcí už víte. Ale chtěl bych vám ještě povědět, že už se jedná o 8. ročník a 3. ročník, který se vlastně odehrává v celé České republice. A celá soutěž má za cíl seznámit vás hravou formou s problematikou změn klimatu. Jde o to, aby jsme se všichni na vlastní kůži vyzkoušeli, proč ke změnám klimatu dochází, jak to můžeme ovlivnit, co nás čeká, jak se na to můžeme přizpůsobit. A abyste si to co nejvíc opravdu zažili, tak se snažíme ty úkoly vymýšlet tak, abyste si je zkoušeli sami, aby to nebylo jenom čtení a poslouchání, ale abyste si i vy sami s tím zkoušeli něco udělat. A protože víme, že každý má rád něco jiného, někdo radši vyplňuje tabulky a někdo radši natáčí videa, protože je hodně kreativní, tak se snažíme ty úkoly dělat co nejvíce otevřené, abyste si každý mohli vybrat, co by se vám nejlíp pasovalo a jak nejlíp byste se do toho zapasovali a abyste si to taky užili, aby vás to samozřejmě bavilo. Proto vítáme každou vaši iniciativu, kdy pokud by vás napadlo cokoliv jako lepšího nebo jiného, co bude aspoň trošičku souviset s tím tématem, tak nám o tom určitě napište, udělejte to, zorganizujte a my budeme samozřejmě rádi a dáme vám za to nějaká bonusová ohodnocení a bonusové body. Tento rok bychom se chtěli zaměřit konkrétně na vaší obec, na místo, kde bydlíte, nebo případně kde máte školu. A chtěli bychom pořádně, abyste si prozkoumali, co vaší obec čeká v budoucnosti, jak se na ní podepíšou změny klimatu a hlavně taky, abyste si s tím vyzkoušeli i něco udělat. A my jsme vám vlastně ani neřekli, že vás zdravíme z obce Hostětín, která už moc let se tady snaží s tím něco udělat, snaží se zmírňovat dopady klimatické změny a snaží se i přizpůsobovat na tu klimatickou změnu. A o tom, co tady máme všude za projekty a jak se nám to tady v obci daří, vám poví ve videu, které bude následovat, dvě zdejší studentky, Míša s Eliškou. Z obce v Bílých Karpatech. Lidé zde už více než 20 let realizují ekologické projekty. Tyto projekty se zabývají zlepšováním životního prostředí a ochranou klimatu. A my vám je ukážeme. Tak a pojďme teda k výtopně. A to je ona, obecní výtopna, která dodává teplo do celé vesnice.
Dříve se v celém hostitíně topilo uhlím a elektřinou. Lidem se to ale moc nelíbilo, protože splodiny, které vstoupily do ovzduší, obsahovaly nemoc prospěšné látky, jako třeba síru, a proto hostitín přišel s nápadem, že tady tyto fosilní paliva vymění za biomasu, dřevní štěpku. A dřevní štěpka je vlastně cenný odpad z okolních lesů. Biomasa je obnovitelný zdroj energie. Tady se skladuje. A když se přesuneme do druhé místnosti, uvidíme, kde se spaluje. A dodává teplo do domácností. Kromě dřeva nám teplo dává i slunce. Řada domácností tedy využívá pro ohřev teplé vody solární kolektory. Lidi tak nemusí využívat elektřinu. V obci jsou i tři fotovoltaické elektrárny, které mění energii slunce na elektřinu. Je tady také veřejné osvětlení, které šetří energii a neznečišťuje oblohu světlem. Nyní se nacházíme o kořenové čistírny odpadních vod. Sem doteče veškerá voda ze všech domů z Hostitína. A tady vidíme uměle vytvořený mokřad. V něm roste rákos a na jeho kořenech žijí bakterie, které vodu čistí. K tomu nepotřebujeme vůbec žádnou elektřinu. A tím šetříme klima. Pojďme dál. Trendem budoucnosti jsou pasivní domy. A my tady taky jeden máme. Pasivní domy ušetří až 90% energie na vytápění. Dům musí být skvěle izolovaný a těsný. Máme tady jednu zajímavost. Izolaci slámu. Jsou tady velká okna z projeskly, kterými dovede slunce prohřát vnitřek domu. Pro vytrání využíváme rekuperaci tepla, kdy ten teplý odcházející vzduch předá své teplo chladnému vzduchu, který přichází zvenku. Máme tady nádrnu dešťovou vodu, kterou se uklízí a splachuje a tím šetříme pitnou. Dům stojí v přírodní zahradě, kde se nepoužívají žádná chemická hnojiva ani postřiky. A vedle pasivního domu stojí kompostovací záchod. Ukazuje nám, jak ušetřit vodu a jak snížit množství odpadních vod v kanalizaci. A tak se mějte, protože já už taky musím. Tak já doufám, že se vám... Že vás to zaujalo, co se děje tady u nás v Hostětíně. Taky nám píšete, že nás špatně slyšíte, tak já zkusím mluvit co nejvíc nahlas. To, co se děje v Hostětíně, je na jedné straně jako velmi důležité, taky povzbudivé a taky závažné, protože mnoho těch věcí, které jsme tady zrealizovali, tak jsou dány tím, že považujeme ochranu klimatu za velmi důležitou věc a my vás budeme chtít přitáhnout k tomu, aby se vám to zdálo taky tak důležité. Totiž ta klimatická změna na vaší generaci už bude hodně dopadat a tak jsme moc rádi, že jste se do CO2 ligy přihlásili. My s váma nebudeme tento rok komunikovat úplně jako s žáky nebo studenty ve škole, kteří by se měli něco naučit, ale my vás považujeme za občany vašich obcí, vašich měst, vašich vesnic a budeme chtít, abyste se rozhlíželi a hledali, jak můžete vývoji u vás doma pomáhat tak, aby byl co nejpříjemnější, nejbezpečnější. Vy jste se v rámci tady toho prvního kola CO2 ligy už podívali na ta naše tři videa, takže jste si prošli takovou krátkou přednášku o tom, co jsou příčiny klimatické změny, jaké jsou po světě její dopady. A teďka už se nad tím můžete zamýšlet sami. Určitě jste pochopili, jako naštěstí už i mnoho politiků po světě, že klimatická změna je působená zejména tím, že naše společnost je zvyklá se nechat pohánět fosilními palivy. Spotřebováváme uhlí, ropu, zemní plyn a produkty toho spalování, skleníkové plyny působí, že se naše země otepluje, že se klima
otepluje, že probíhá klimatická změna, že probíhá globální oteplování. To jsou všechno sousloví, která používáme v souvislosti tady s tou velkou globální změnou. A my vám budeme chtít ukázat, ale hlavně vás budeme chtít motivovat k tomu, abyste to sami poznali, že stejně jako v Hostětíně se to ukazuje, že ten život bez fosilních paliv není nijak nepříjemný, není nijak nekomfortní, že se to pouze musí zkoušet, že se to musí začít. Ta jednoduchá zpráva je, která vás tak ještě jako mladé lidi, kteří nejsou ve výkonných funkcích a ještě nechodí do práce, nemusí tak moc zajímat, ale vy to možná víte lépe než dospělí, že všechny ty potřebné technologie už známe, ale to, co je důležité, je být přesvědčený o tom, jaký vývoj světa chceme a pustit se do toho. Naším velkým přáním je, aby nebyl jeden Hostětín, to pro svět ani skoro pro nás nic neznamená, ale aby takových Hostětínů bylo co nejvíce a do toho vás budeme chtít vtáhnout. Vždycky se říká začni u sebe, tak určitě se budeme taky bavit o tom, co může udělat každý, ale nejvíc vás budeme chtít přesvědčit o tom, že má smysl, aby takto fungovali bez fosilních paliv a bez dalších špatných emisí, třeba metanu ze zemědělství, aby tak fungovalo co nejvíc obcí a měst po světě. Nenadarmo vznikají jak u nás třeba síť zdravých měst nebo po Evropě síť měst, která se zavazují co nejvíce snižovat emise skleníkových plynů. Asi jste taky zaznamenali, že už před 2 lety, bude to za měsíc 2 roky, se státníci všech zemí světa setkali v Paříži a uzavřeli pařížskou dohodu, kterou už ratifikovala i naše vláda, která chce dosáhnout toho, aby se teplota na Zemi globálně nezměnila o více než 1,5 stupně. Donedávna se říkalo 2 stupně, ale zdá se, nebo je vědecky dokázáno, že takový vývoj by už nebyl pro řadu oblastí na světě bezpečný, čili naučíme se říkat, že ne o více než 1,5 stupně. Znovu říkám, je to možné, bylo to možné v Hostětíně snižovat závislost na fosilních palivech, je to možné v celé řadě míst po Evropě a určitě se hodí se o to zasadit i u nás. Ty úkoly, které vy budete dostávat, tak budou se týkat nejen toho snižování emisí CO2, což my všichni považujeme za to nejdůležitější, ale taky toho, jak ta klimatická změna bude dopadat, jak se budou projevovat její dopady u vás v obci nebo ve městě. A AIS už o tom trošku vykládal. Vy se budete dívat na to, co nás vlastně v souvislosti s tou klimatickou změnou právě v té naší obci může ohrozit, jestli je to spíš sucho, nebo pravděpodobně asi každého bude obtěžovat velké vedro v létě, ale to jsme to opět zažili. Někde mohou přijít přívalové povodně, někde může přijít nějaká větší záplava od větší řeky. Určitě je problém, že nemáme v zimě dostatek sněhu a tak je otázka, jestli pan starosta nebo paní starostka mají uvažovat o tom, že budou stavět za vesnicí nějaký vlek na sjezdové lyžování. No to, na to všechno vy se budete moci dívat, my vám k tomu poskytneme takový nástroj, který vám s tím pomůže, ale hlavně vás budeme pozvat v tom, abyste hledali nějaké návody, co se dá navrhnout, co se dá přímo udělat, jestli nemůže být na návsi nebo na náměstí něco, strom nebo nějaký přístřešek, aby tam nebylo tak horko, jestli se dá čekat na zastávce autobusu, aniž by se člověk neuvařil, jestli je pro starší lidi ve vesnici
nějaké místo, kam se mohou uchýlit, když jsou veliká vedra a u nich doma to třeba není k vydržení. No, to budou takové nějaké úkoly, na které se budete zamýšlet, a já věřím ze zkušenosti z minulých let CO2 ligy, že to vymyslíte o moc lépe, než nás unavené starší lidi může vůbec napadnout, protože takový vy jste, a hlavně vy, co jste se přihlásili do CO2 ligy, nám většinou děláte ohromnou radost tím, že se s těžkými úkoly umíte popasovat neobvyklým a zajímavým způsobem. A já teďka předám slovo Káji, která vám řekne, jak to vlastně v té CO2 lize letošní bude organizačně nebo technicky probíhat, a upozorní vás na věci, na které se třeba ptáte, protože vy jste se jako s těmi základními pravidly už seznámili, ale teď si to ještě nějak zhrňme. Jak to bude probíhat? Letošní CO2 liga bude probíhat celý školní rok. Chceme skončit v květnu a bude to 5 jednotlivých kol. Každé kolo bude mít určité téma. První kolo už právě probíhá a skončí 14. listopadu, takže už o tom spoustu vlastně věcí víte, možná už máte některé úkoly splněné. Většinou na splnění úkolu bude měsíc až 2 měsíce času. Můžete si říkat, že to je času dost, ale byť váma nenechávám plnění úkolu na poslední chvíli, protože přeci jen ty úkoly můžou být trošku náročnější a stojí za to si dopředu udělat časový plán, rozvrhnout si, co kdo chce dělat, jak to uděláte, rozvrhnout si zodpovědnosti, abyste ten úkol neřešili úplně na poslední chvíli. Doklady o vlastně vykonání tohoto úkolu a závěrečnou zprávu odevzdávejte, neposílejte nám to na mail, ale odevzdávejte do odevzdávárny, takže na webu CO2 ligy, na horní liště, je vlastně odevzdávárna, na kterou si kliknete, a tam můžete vlastně doklady o tom, co jste udělali, můžete tam odevzdávat. Nemusíte to odevzdávat všecko najednou, můžete klidně ty doklady odevzdávat průběžně. Jeden soubor odevzdáte teďka, druhý třeba za týden, poslední těsně, vlastně v poslední den toho odevzdávání. Kdybyste náhodou se vám podařilo odevzdat ty úkoly, omylem kliknout, odevzdat úkol a ještě zjistíte, že ho nemáte zcela splněný, že potřebujete něco, jako tam připsat, že jste omylem něco nedali, tak nebuďte smutní, napište nám, uděláme vlastně... Není nic ztraceno, vlastně ty úkoly vám přijmeme, jo? Ale nebojte se, nemělo by se vám to stát omylem, protože na to odevzdat úkol byste měli kliknout dvakrát, takže opravdu odevzdávejte věci až úplně na konci. Také budeme rádi, pokud budete odevzdávat fotky, abyste nám je neposílali každou zvlášť, ale abyste je dali do složky, zazipovali a poslali nám celý tento soubor. Nezapomeňte na to, že součástí každého kola je vyplnění závěrečné zprávy. Můžete tam samozřejmě napsat ano, jo, 1, 2, 4, ale my s vámi neplníme ty úkoly, takže budeme rádi, když se do té zprávy rozepíšete, co jste dělali, jak jste dělali, proč jste to dělali, abychom vlastně my vás mohli lépe hodnotit. Každý úkol bude bodován 30 body za splnění úkolu, plus můžete získat dalších 20 bonusových bodů za to, pokud ten úkol bude zpracovaný pěkně do hloubky nebo bude nějak kreativní, takže můžete získat dalších 20 bodů navíc. Pokud byste měli pocit, že těch úkolů je málo a chcete jako dále, strašně by vás ten úkol bavil a řekli byste si, to je prima, to musím říct jako našemu okolí, jako to určitě jako neví, to bychom ještě chtěli dělat jako dál, tak můžete dělat úkoly, které jsou dobrovolné, nepovinné, a za ty dostanete vlastně 20 bodů za tu kreativitu a za hloubku. Pokud byste něčemu nerozuměli, nebo byste měli s něčím problém, tak nám určitě napište na e-mail, vlastně tady tyto úkoly vám zodpovíme. Jako nemusíte být smutní z toho, že tomu nerozumíte, zeptejte se, my vám o tom dáme vědět. Budeme hodnotit ty nejlepší. Pokud se vám nepodaří všechny úkoly splnit, nebuďte smutní, protože když tak v dalším kole můžete třeba těch bodů získat víc. Průběžně budete jako zjistíte vaše pořadí a nejlepší potom budou na konci CO2 ligy, budou pozváni na závěrečnou konferenci. A nyní
máte jedinečnou příležitost zhlédnout světovou premiéru videa, které bylo na to světovou premiéru traileru k CO2 lize, která je udělána vlastně z výsledků činností loňských účastníků CO2 ligy. První reportáž je o horcích v České republice i v zahraničí. Nejtěžší pacient je naše matka. A co taťka? Myslím naši planetu Zemi. Projevuje zvýšenou teplotu. A to víš odkud? Z měření nesmíme dopustit horečku. A co mám dělat jako teď? Tak zaprvé zameť na svým dvorečku i v garáži. Jak se děti z naší školy dopravují do školy? Auto ale není to jediné, nač narážím. Zvýšit emoce, snížit emise. Tady už máme vaše otázky, některé jste nám posílali už dopředu, některé tady můžete teď psát do chatu. A úplně první tady máme, kdy čeští meteorologové začali pozorovat klimatické změny na našem území? Tak dá se říct, že ty klimatické změny výrazně pozorujeme až v tomto tisíciletí, protože meteorologové vlastně sledují statistiky a srovnávají a teprve jako v tomto tisíciletí se ukazuje, že opravdu ty záležitosti počasové, které jsme mohli vnímat, sem tam jako nějaký extrém, tak že jsou systematické a že ta teplota i u nás jako systematicky narůstá, že jsou zimy častěji bez sněhu, že jsou v létě častější vlny veder a třeba nejen meteorologové, ale třeba ovocnáři nebo biologové, botanici si velmi všímají toho, že začínají některé rostliny nebo některé stromy dříve kvést. To pak vede k tomu, že sice oni rozkvetou, ale my zůstáváme pořád zemí, která není u moře, čili s tím vnitrozemským klimatem a může sem na jaře vpadnout ještě arktický vzduch a tak ovocnářům a všem nám na zahradách stále častěji třeba zmrzne ovoce, protože právě dřív kvůli té zvýšené teplotě vykvetlo. Pak tady máme, kde na světě se jako první objevily výrazné klimatické změny. Ivono, asi zase na tebe. No, mě mrzí, že se s vámi takhle nemůžu bavit a zeptat se vás, kde myslíte. Ta klimatická změna se projevuje všude, ale zrovna třeba to zvýšení teploty je výraznější vždycky dál od rovníku k pólům. Tak takovou věc, které jste si možná mohli všimnout v médiích, je to, že Arktida už v létě je čím dál méně zaledněná. Arktida je severní pól, čili tam není kontinent, tam je jenom ten mořský led, který je na hladině. Není silný kilometry jako v Antarktidě, ale je to 1 až 3 metry a on v létě stále častěji roztává a vede to k tomu, že už třeba v roce 2010 objeli dvě plachetnice z Norska, severní pól, každá plula teda jedním směrem
a opravdu to objeli dokola. Když si představíme, že by toto slyšel Amundsen nebo jiní jako polárníci, tak takovou šílenou věci vůbec nedokázali představit, že nám bude roztávat Arktida. Ale určitě si všímáte taky toho, že po světě je stále častěji mnoho požárů, jo? Čili ta letní sucha a nedostatek srážek se taky projevují jako ledas kde. To bylo částečně zodpovězená i další otázka, v jakém ročním období to jde nejvíc poznat. A na to nám tady teď přišla ještě následující. Jak dlouho je současný stav udržitelný? Tak já teda začnu napřed tím podnebím, protože to je možná lehčí. I když prakticky se to jako na různých místech projevuje různě, já už jsem říkala, že máme ty zimy bez sněhu, čili jako v zimě je to poznat, že ty srážky padají v jiné podobě. Asi spíš, kdybychom se ptali lidí, tak si budou všímat těch veder. A ta vedra samozřejmě nejsou jenom u nás, jsou po celém světě. Letos se objevila zpráva, že se blížíme k nějaké fyziologické hranici v oblastech jako Pakistán, Indie, kde už mohou být v létě taková vedra, která vlastně lidský organismus nemusí zvládat. Jo? Čili to jsou představy jako velmi zlé, tak já bych viděla spíš to velké ohrožení, když to řeknu, lidstva, spíš v tom letním období, a ono je doprovázeno tím, že se nerozpaluje samozřejmě pevnina, ale ohřívají se velmi oceány a to vede k tomu, že jsou častější ty silné hurikány, tajfuny, orkány, to je všechno slovo, teda to jsou ta stejná slova, jenom v Atlantiku se používá hurikán a v Pacifiku a v Indickém oceáně tajfun. Čili i tady ty silné cyklony se objevují častěji a je to způsobeno tím, že to jsou větrné víry poháněné vlastně teplým mořem, tak je to způsobeno tím, že tam v létě to moře je moc a moc teplé. Já jsem zapomněla na tu udržitelnost. No, tak to myslím si, že ta odpověď je bohužel jako velmi nepříjemná. Ten současný stav už udržitelný není. Já jsem v předchozím vstupu říkala, že ta Pařížská úmluva jednoznačně spečetila, že si jsou všichni jistí tím, že nesmí překročit zvýšení teploty 2 stupně, ale ten současný stav toho, jak přibývá emisí skleníkových plynů do atmosféry, čili jak máme stručně řečeno tu atmosféru více izolující a udrží teda při zemi více tepla od slunce, tak ten současný stav by vedl na zvýšení teploty o 4, 5, 6 stupňů a je totálně neudržitelný. Takový svět si nedokážeme představit. Zatímco my dneska víme, že hladina oceánu pravděpodobně do konce století se zvýší o 1 metr, tak ty vyšší, větší teploty by znamenaly daleko větší a rychlé zvýšení hladiny moře. A takový svět si fakt jako nedokážeme představit. Čili já říkám, že ten stav už dávno udržitelný není. A čím víc lidí po světě a ve třídách a škol a gymnázií a střední škol si to bude uvědomovat, tak tím ta naděje, že ten neudržitelný stav zvrátíme, je větší. Objevil se nám tady zajímavý dotaz, jestli není stavění solárních panelů na orné půdě dvojsečné. Jak to je tedy se solárními panely na orné půdě? Tak záleží, čemu říkáme dvojsečné. Tento svět je samozřejmě složitý a všechno, co uděláme, má nějaké dopady, někdy pozitivní, někdy negativní. A určitě pro solární panely lepší místo je střecha, případně něco jiného než orná půda. Ale máme i spoustu půdy, která leží ladem a jestli má ležet ladem nebo na ní mají být solární panely, tak je určitě lepší, když jsou tam aspoň solární panely. Ale
musíme se smířit s tím, že solární energetika nebo fotovoltaika je vlastně součástí toho řešení a abychom se zbavili závislosti na fosilních palivech, tak musíme tyto čisté energie mnohem více rozvinout, musíme jich mít mnohem víc. Samozřejmě první místo pro ně je na střechy, kde to je mnohem vhodnější, lepší, nezabírá to místo, dokonce nám to pomůže, že nám na půdách a v podkrovích nebude takové horko v létě, ale nedá se říct obecně, že jakékoliv panely někde na půdě jsou špatné. Mají svá pozitiva i negativa. Další ze zajímavých dotazů, které nám přišly, zní: Bude mít na celosvětové klima dopad Trumpovo odmítnutí podepsat Pařížskou smlouvu o klimatu, jež přijala většina států světa, včetně Číny, přestože ji mnohé americké státy stále dodržují? To je zase na mě. Jak jsem říkal v předchozí odpovědi, tak náš svět je samozřejmě velice komplexní a složitý a propojený, takže nějaký dopad Trumpovo rozhodnutí určitě mít bude, ale nedá se teď vlastně ani říct, jestli bude pozitivní nebo negativní, protože, jak Ivona už zmínila, tak v Paříži se dohodlo 190 států světa a Spojené státy americké jsou v tom jenom jeden hlas a dokonce, jak jistě víte, tak Spojené státy americké jsou opravdu Spojené státy, je to federace států, kde každý ten svůj stát má nějaký svůj podíl viny a má nějaké odhodlání s tím klimatem něco dělat nebo nedělat. Takže to, že se Trump rozhodl, že od toho chce odstoupit, je jeho soukromé rozhodnutí. On může nějak trochu zkomplikovat některé věci, ale nedokáže určitě zastavit ten přerod energetiky, který se ve Spojených státech děje, a masivní uzavírání uhelných elektráren, který prostě každý týden se zavře několik uhelných elektráren a ten odklon od fosilních paliv je ohromný. A dokonce se děje to, že třeba Čína říká, dobře, když Spojené státy nechtějí využít tuto příležitost, my postavíme o to víc čistých zdrojů a my budeme ty lídři na tom trhu, kteří to změní. Takže na některé věci samozřejmě to jeho rozhodnutí má negativní vliv, ale na celou tu dohodu se rozhodně nedá říct jednoznačně, že by to bylo špatně a rozhodně tím ta dohoda není mrtvá a je to vlastně jediná věc, na kterou se shodli velká většina našeho světa a pokračuje dál a je to, jediné, co máme, co nás pomůže vyvést z této krize. Ještě k tomu Trumpovi nám tady přišla otázka. Jak byste vysvětlili problém globálního oteplování lidem jako Trump? To je asi hodně obtížné. Obecně ta komunikace tady těch témat s veřejností je jako velká otázka. A obzvlášť těm, kteří tady ty problémy nechcou řešit, tak je to těžké vysvětlit. Já bych tě jenom v tom potvrdila. Já myslím, že to uděláme tak, že pošleme na nástěnku odkazy na nějaké dobré knihy, které teď vycházejí, ale chceš to, Kájo, nějak doplnit? Naopak toto mně přijde výborná příležitost pro vás, pro děti, protože pro vás studenty, protože to je první úkol tohoto kola. Tak dobrá, no. V zásadě asi my to dělat nebudeme mu to vysvětlovat, protože jsme si jako jistí, že důvody pro to, proč Trump odmítá Pařížskou úmluvu, proč Trump odmítá přijmout to, že globální oteplování probíhá a je potřeba s tím něco dělat, jsou ty, že má jako jiné důvody pro to svoje činění, jiné zájmy, je to ve prospěch někoho a to není úplně, jako je to samozřejmě důležité si být toho vědomí, ale nebudeme mu to vysvětlovat, ani mu nebudeme přikládat naše videa. A já bych k tomu jenom doplnil, že ne nadarmo se říká, že příklad není to nejdůležitější, který měníte svět, to je to jediné. Takže když my začneme sami u sebe, budeme ta změna, kterou chceme ve světě, aby se děla, tak ty ostatní nás budou následovat, protože uvidí, že to je vlastně možné a že to má smysl. A než někomu se něco snažit vysvětlit, je lepší začít to dělat sám a ten druhej to většinou pochopí, že to dává smysl. Tak a ještě tady asi pomalu se blížíme ke konci a zazněla tady otázka ještě ke solárním panelům. Co látky, které se splavují z fotovoltaických panelů do půdy?
Po skončení životnosti panelů bude půda nevyužitelná. A co vůbec s likvidací starých panelů? Tak jestli jste si někdy prohlídli solární panel, tak on má ze zhora vlastně sklo a kolem něj je hliník, takže ze skla a z hliníku se nesplavuje do půdy o moc víc nebezpečných látek než z vašich oken a z vašich hliníkových střech. Takže o nevyužitelnost půdy pod solárními panely bych se vůbec neobával. A druhá otázka, co se vlastně po skončení životnosti bude dít s těmi panely, je také vcelku jednoduchá. Recyklace panelů funguje velice dobře. Je už u nás třeba většina těch panelů není ještě starší, než je jejich životnost, protože životnost takového panelu jsou desítky let, 30, 40 let. Takže ten trh s těma použitýma panelama u nás v Čechách není ještě tak veliký, ale třeba v Německu už funguje mnohem lépe, protože ty panely tam mají déle. A dokonce se ukazuje, že je výhodnější získávat ten křemík z těch použitých panelů, než ho získávat znova z hornin a tak. Takže je to, ten panel není odpad na konci, ale je to velice užitečný materiál, dále využitelný. A naprostá většina těch součástí toho panelu se dá dobře zrecyklovat zpátky a toho odpadu z toho opravdu, který jako nejde znova využít, je jako velice málo. Tak ještě nám tady na tu výzvu posledních otázek vyskočila otázka, měla by se povést termojaderná syntéza. Já úplně nevím, co si pod tím představit. Tak já to řeknu tak, jak to my fyzici říkáme už odedávna. Každý fyzik, který studuje, tak se dozví, že do 40 let bude vyřešená termojaderná fúze. Tak já jsem se to dozvěděla před 40 lety, kdy jsem studovala a mý kolegové se toto zvídají stejně. Je to fyzikální proces, je to jistě, jako odpovídá fyzikálním zákonům, ale ta realizace je 40 let vzdálená pro každého. Já bych to jenom doplnil, že je na několika modelech spočítáno, že se bez fosilních paliv dokážeme obejít i pomocí těch současných technologií, které teď máme. Takže my nemusíme vůbec čekat na nějakou novou technologii, všechny technologie máme, můžeme začít využívat, nasazovat a máme to jasně doložené, že to jde i bez těch fosilních paliv. A samozřejmě pokud se stane za 5, 10, 15, 50 let, že přijdeme na nějaký nový skvělý způsob, novou skvělou technologii, tak skvělý, použijeme ji, vůbec to ničemu nevadí, ale rozhodně nemusíme na nic čekat, všechno už máme, stačí to jenom používat. Až úplně pravdu, já jsem zapomněla říct, že termojaderná fúze je ve Slunci dávno vyřešena, tam se to tak děje. Tak a úplně na závěr otázka, jestli má vůbec cenu se současným stavem věcí něco dělat, jestli se to nevyřeší samo. Tak to asi padlo zase na mě ta poslední otázka a je to opravdu častá otázka, že chápu, že člověk si před tím ohromným problémem klimatická změna, který se vlastně dotýká celé zeměkoule, může připadat vcelku ztracený a může si říkat, co já vlastně jako jediný tvoreček tady zmůžu, ale opravdu toho zmůžete hodně, protože i z minulosti, když lidstvo stálo před velikýma úkolama, tak vždycky se nakonec ukazuje, že není žádný spasitel, který by přišel, ať už to je termojaderná fúze nebo nějaký osvícený politik, který by přišel a řekl by, pojďme to teď udělat a já vás zachráním. I když bychom si takového člověka přáli, tak on tady není, ani nikdy nebyl, ani nikdy nepřijde. Ale musíme my vlastně začít sami u sebe. Dokud my sami se nezměníme, dokud my sami nezměníme naše chování, dokud my sami nezačneme koukat kolem sebe a zvažovat vlastně naše kroky, zvažovat dopady našich kroků, žít tak nějak střídmě, omezovat naší spotřebu, omezovat naše plýtvání a chovat se prostě zodpovědně a udržitelně, tak do té doby nás nic nezachrání. Je to jenom na nás, musíme začít určitě my a má to veliký smysl, protože pokud nezačneme my, tak nezačne nikdo a tudíž, jak jsme slyšeli, stav není udržitelný a moc dlouho tady nebudeme. Platí to obzvlášť, čím je člověk vlastně mladší, tak tím víc se bude potýkat s těma důsledkama té klimatické změny, takže tím je pro něj, nechci říkat výhodnější, ale má pro něj mnohem větší smysl s tím něco dělat sám u sebe, protože on sám to vlastně dělá pro sebe, klidně sobecky, on sám si tím nejvíc pomůže do budoucnosti.
Sázení stromu je hezká činnost, sprchovat se vodou ohřátou slunečním kolektorem je velmi příjemné, mít výborně izolovaný dům, ve kterém nám netáhne na nohy ani za krk, zase jenom příjemné, tak ani kdyby se nic nedělo a my bychom ten svět takhle předělali, tak určitě z toho můžeme mít leda radost. Jezdit na bicyklu je taky příjemné. Jo. Tak a my už se s váma pomalu rozloučíme. Děkujeme, že jste to tady s námi strávili a budeme se všichni těšit na vaše úkoly, které budete odesílat. Tak ahoj.